15. týdnu cvičení budeme pokračovat dál výkladem Teamsu. No a život nám přinesl jednu novinku, nevím, jestli už ji vidíte také, ale když máte zobrazenou naši schůzku, to černé okno, tak jste si možná všimli, že je to tam trošku jinak uspořádané. A sám teď ani nevím, jestli už je to u vás také. To znamená, že vy jste byli zvyklí, že ta kolečka těch, kteří nemají puštěnou kameru, tak byla dole a teď jsou po pravé straně. Jste na tom stejně, tak to už nejste. No tak budete časem asi. Já to znám z toho důvodu, že sleduju ty novinky a ono se to potom tou aktualizaci dostává postupně i dokonce různí uživatelé to vystoupili, můžou mít stejně a já mám zřejmě tu výhodu, že už to vidím lépe. Takže se chystá mnoho v tom uspořádání, tak abyste pak třeba souběžně mohli vidět, jak to prezentované, tak já vám to možná ukážu, když teda o to přicházíte, abyste věděli, nebo zatím přicházíte. Prostě postupně se přejde na dynamický pohled, takže vidíte, že své video vidím vpravo dole, vaše videa, která byla poskládaná nahoře, a teď vás teda poprosím aspoň na chvíli, když se zdráháte ti ostatní, zapněte videa, ať se podíváme, jak to bude vypadat. A já vám při té příležitosti řeknu, že tam bude možné si lecos nastavit a nebude to na třech tečkách, na dalších možnostech, ale přibude tady nějaká volba vlevo nahoře, kterou si pak budete moci vlastně ovlivnit, jak je uspořádaná ta obrazovka. Kromě jiného, teď je to v nějaké takové mezifázi, že to, co bych vám chtěl předvést, tady ještě není volitelné, ale bude možné ty uživatele formou fotografií nebo iniciál umístit buď to dolů, doprava nebo nahoru. Ono to nahoru má také svoji logiku, protože oni to vykládají tak, že běžný smrtelník, který nemá videokonferenční zařízení, má tu kameru nahoře, tak aby se spíš díval nahoru a jeho oči se dívaly do té kamery. Takže vlevo nahoře pak přibude volba, kde si budete volit přinejmenším to, jestli ten panel bude vpravo, dole nebo nahoře. Má ho ještě někdo tak jako já napravo už? Kivněte hlavou. Tak to mám teda na ČVUT štěstí, že to mám dříve a myslím si, že to není tím, že by to byla ta učitelská licence. Ale říkám, tím to ještě neskončí, budou tam další vymoženosti, to si řekneme třeba po testu v novinkách. Tak a teď k tomu dnešnímu tématu. Soubory jsme minule skončili, čili jsme na konci kapitoly o práci v týmu a v rámci toho týmu si budeme zase hrát na tu naši kolínskou a sladkou a my jsme si tam založili nějaký tým nazvaný celofiremní nástěnka. V němž, když si ho rozbalíme, tak jsme si chystali novinkách informatiky jsme si chystali týmy, celofiremní nástěnka byl ten veřejný web, no a my si v tom týmu nazvaném Teams, říkali jsme si tam o emoji, říkali jsme si, že to emoji může narušit to řazení podle abecedy, proto Teamsy jsou dříve než Power BI. No a Kolínská teď bude v rámci toho týmu Teams chystat novou konverzaci a v rámci té konverzace ta bude věcně jednoduchá, už jsme si zvykli na ty nadpisy, takže klikneme na Ačko a do přidání předmětu napíšeme týmový web a tam si vložíme jenom jednoduchý text, posílám týmový dokument a z demonstračních souborů si tam vložíme
nějaký soubor, jeho obsah není teď ani tak podstatný. Důležité je, že tam pošlem nějaký soubor, takže zadám nahrát v počítače, tam si jménem Kolínské dohledám, kde mám demonstrační soubor. A bude se jmenovat týmový dokument, takže v dokumentech a týmový dokument. Jsou tam tři, ty dva už jsme použili minule, takže ťukneme otevřít. No a on se načte zeleným proužkem a jenom si připomeňme, že když to pošleme ne v chatu jako minule, ale v příspěvcích týmu, tak se to umístí do SharePointu. My jsme minule měli trošku problém s prodlením, že u toho chatu se nám to hnedka nezobrazovalo v kartě soubory. Tady naštěstí ten dočasný defekt není, to znamená, že poté, co to Kolínská poslala a podívá se do souboru, tak to v těch souborech rovnou vidí. My jsme si to minule ukazovali v chatu, kde to neprobublalo a teď už by to tam bylo, bylo tam spuštění asi den. Teď, když se chceme podívat, kde ten týmový dokument je, no tak jsme trošku tak na začátku semestru, kdy klikneme na tři tečky a ťukneme otevřít v aplikaci, vy tři tečky nemáte, protože máte širší okno. No a jsme v týmu, který v tom cvičném tenantu je za těma novinkama z informatiky a otevře se nám ne jeho domovská stránka, ale rovnou se nám otevře místo, kde je ten soubor, což když se jako znalci SharePointu podíváme na obsah webu, tak víme, že je tam knihovna standardně nachystaná při zakládání týmového webu a ten se založil v souvislosti se založením týmu, nazvaná knihovny, nazvaná dokumenty a ta je rozdělená do složek podle názvu kanálu, podle těch prvotních názvů kanálu. To znamená, že on teď, no teď jsme to dělali v tom Enciánu, já jsem to měl dělat v něčem jiném, že jsem si neuvědomil, že jsme v tom Enciánu máme Teams, jo, je dobře, dobře. Takže správně to říkám, v Teamsech, když si klikneme do složky Teams, tak tam vidíme ten soubor. A je jedno, jestli ho zobrazujete, editujete v SharePointu nebo v kartě soubory nebo přímo v těch příspěvcích. Dal by se sdílet, ale to už jsme si ukazovali, že by tam byla možná editace členů týmu. Tak to je k souboru. A teď z jiného soudku na téma příspěvky odstraňování příspěvku. Kdo může příspěvek odstranit, kdo ho může upravit? Když se podíváme na příspěvky Evy Kolínské, tak ona své příspěvky může na každý pád odstranit. Čili když ťukne na tři tečky nad libovolným ze svých příspěvků, tak tam má možnost odstranit s tím košem. No a pak by tam mohla mít ještě možnost upravit, což záleží na tom, jak je to nastavené. My tady, ano, tady u toho příspěvku to zpracování pošty, to bylo trošku jiným způsobem, takže u toho příspěvku týmový web, který jsme teď dělali, tam má i upravit. No a teď je otázka, může ona jako vlastník webu odstraňovat soubory, odstraňovat příspěvky, které tam poslal někdo jiný? No tak ještě dneska nebyla na řadě Marie Sladká, ta si spustí také Teamsy a podívá se do stejného kanálu Teams a pošle tam nějaký příspěvek. Ona je jenom členkou, kdežto Eva Kolínská je vlastníkem toho webu, jestli si dobře vzpomínám. A když tedy ta Marie napíše nějaký příspěvek, tak
To záleží na nastavení Office 365 a my jsme si kdysi nějaká nastavení upravovali před těma 14 dnama, když jsme zkoušeli, když jsme chystali cviční tenant a tam jsme nastavili, že vlastník může odstraňovat cizí příspěvky. Tudíž, když teďka ta Eva, ta Marie Sladká do té konverzace přispěje příspěvkem, napíše tam jenom ke smazání a pošle to, tak ona svůj příspěvek na každý pád mazat může. Když klikne na tři tečky, ona tam má upravit a má tam odstranit. Jak je na tom Eva Kolínská? Když klikne na tři tečky, tak vidíte, že ona jako vlastník či spoluvlastník toho týmu může odstraňovat, ale nemůže upravovat. Protože to už by pak byl zmatek, kdo co v tom napáchal. Ještě pod čarou si můžem říct, že kdyby ta Eva Kolínská byla přísná, tak ona může v nastavení toho týmu, či když kliknu tři tečky zpráva týmu, tak vidíte, že ona je vlastníkem, tak ona může v kartě nastavení v oprávnění členů těm členům odepřít nějaké možnosti. Například jim může odepřít odstraňování či úpravu zpráv. To je tak, aby řekla, že teda, jestliže to tam jednou pošlete, tak už do toho nezasahujte. Tak když to takhle udělá, což není výchozí volba, no tak teď ta Sladká, ta členka, když klikne na tři tečky, tak už tam nemůže upravovat odstraně. Ono to tam může prvotně napsat, ale musí si zatím v úzovkách stát. Tady na tom snímku máte ještě pro jistotu to, co jsme si už říkali v té kapitole o zprávě Office 365, díky čemu ti vlastníci tam můžou dělat pořádek a odstraňovat cizí příspěvky. Připínání příspěvku už jsme si říkali minule. Kapitola 3.9 je nazvaná regulace příspěvku. Ona má dvě dílčí části. Ta jedna část je jenom v školních tenantech, takže to předvedu přímo na našem týmu, neboli výjimečně ne v tom zkušebním tenantu, ale vezmu bílé okno Teamsu našeho týmu a ukážu vám, že jako vlastník toho týmu bych mohl nastavit pro středu, čili kliknu tam na tři tečky a zadám zpráva týmu, že někdo nebude moci psát příspěvky. Tentokrát to nebude moderovaný kanál, jako si ho za chviličku ukážeme, který je opravdu omezení kanálu, ale bude to omezení celého týmu. Takže když Martin Kraus je tak hodný a vytrval s tou kamerou, jinak poprosím i ostatní, ono mi to pomáhá, že vidím, jak vnímáte výklad, tak když se mnou spolupracuje, tak já to předvedu na něm, zaškrtnu volbu nazvanou sloupeček nazvaný stlumit studenty. A on teď nemůže přispívat do žádného kanálu, žádného z těch kanálů týmu. Takže když kliknete všichni na kanál výuka, tak dole máte nová konverzace. Je to tak, Václave Hájku, máte tam nová konverzace ve výuce? Ano, takže Václav Kýve souhlasně, kdežto Martin, vidíte tam novou konverzaci v jakémkoliv kanálu v Team Min Středa? Já ji tam vidím, ale nemůžu do ní napsat. Jo, tam je to ještě trošku ještě složitější, že tam je zobrazená, to se mi moc nelíbí, to plete, ale nemůže tam psát, jasně. Takže to je udělátko,
pro zlobivé děti, když to tak řeknu, na základních školách a střední, když by tam někdo psal příspěvky nevhodné, tak ne pro kanál, ale pro celý tým, to většinou bývá třído předmět, mu můžu dát ten zákaz třeba na týden do škole a potom mu to zase můžu odpustit. Kdyby zlobila celá třída, tak je možné nahoře, ono se to jmenuje stlumit, což je teda velmi nepříjemný překlad, to vůbec se zvukem nesouvisí, to znamená, že nemůžou psát příspěvky. Tak to bylo k tomu prvnímu snímku, který je tady záměrně sejmutý na 6. informatika, abyste si byli vědomi toho, že je to z těch školních tenantů. No a my se podíváme na něco, co je ve firemních, moderovaný kanál. Čili teď už můžete zase zkoušet a v roli vlastníka Evy Kolínské klikneme na tři tečky u našeho zkušebního kanálu Teams a ťukneme tam volbu zpráva kanálu. A v té zprávě kanálu, jo, teď já to dělám na sladké, tak poučné, vidíte, že tam to nemá prosvětlené, protože ona pouze členkou, takže já se vracím zpátky na Kolínskou a tam si ve zprávě kanálu Teams zapnu moderování. Čímž sladká už nemůže psát příspěvky, to si můžete prohlédnout, když kliknu na sladkou a ťuknu na Teamsy, tak na rozdíl od toho, co říkal Martin Kraus, tam je to řešeno jinak u těch školních tenantů, tak tady není ani to tlačítko nová konverzace, takže je to přehlednější. Ona nemůže zakládat konverzační příspěvky, ale může reagovat na konverzační příspěvky členů týmu. Kdyby Eva přitvrdila a zaškrtla, odškrtla dole povolit členům odpovídat, tak by ta Marie už tam neměla ani ty odkazy na odpověď. No a ještě je tady jedna alternativa. Marie sice bude členkou týmu, ale chceme ji umožnit pomáhat mi v moderaci tohoto kanálu. Takže pro tento kanál, kromě vlastníků týmu, tam můžu přidat ještě asistující osoby, které nepovýším na členy, ale pro tento kanál budou mít výjimku a budou moct psát příspěvky po případě odpovědi. A vidíte, že Marie Sladká už tam má nová konverzace a má tam odpovědi. Tak to byly obecně nějaké regulace příspěvků. Hosté v týmu si necháme na pokračování Teamsu po testu ve 14. týdnu, protože příští týden jsem s vámi nechtěl dělat Teamsy, ale další aplikace. Takže to bude vlastně za 14 dní po testu si ještě řekneme novinky v Teams a kromě jiného také trošku o té online výuce a tam se podíváme na hosty v týmu. No a naše dnešní hlavní téma, kapitola 4, jsou aplikace v Teams. Co to bude? No, vidíte, že jsou tam čtyři dílčí kapitoly. Aplikace je obecně program, který něco dělá. Takže ty aplikace nám budou pomáhat na třech místech ve zprávách. Tím začneme. Ono to bude vlastně podrobnější pitvání, když si tady třeba Eva Kolínská, třeba v těch Teamsech zůstaneme u nich, tak ťukne novou konverzaci. Tak dole má takzvaný panel rozšíření, ve kterém má nějaké aplikace, například stream, pochvala, schválení a další se skrývá ještě na třech tečkách, po případě další ještě můžu dohledat. Tak to je první úroveň těch aplikací, které za chviličku se budeme ukazovat v příspěvcích, neboli v panelu posílání zpráv. Druhá úroveň bude, že budeme pitvat, jaké se dají přidat aplikace do kanálu formou karet, přičemž tam to bude společné pro celý tým, který vidí na ty jednotlivé kanály.
A třetí úroveň budou aplikace, které budou v té svislé nabídce po levé straně. A tam budeme moct pomocí tří teček přidávat také aplikace. Proč jednou nahoře, proč jednou vlevo? Ty vlevo, to budou osobní aplikace, které mě vytáhnou mé osobní úkoly třeba ze všech kanálů. No uvidíme. My začneme radši těma kanálovýma kartama, abychom chápali ty souvislosti. No a v kapitole 4.4 se potom vrátíme ještě ke konektorům. To je k panelu posílání zpráv, kdy jakýsi robot tam bude sám doplňovat příspěvky, například z RSS kanálu. Tak tady máte přehled všemožných aplikací. O některé té aplikace se dají používat na všech třech místech. Když vezmeme třeba Stream, tak ten to má zaškrtnuté všude. Některé jenom na dvou, některé na jednom místě. A protože tabulka už byla velká, tak ty, které jsou jenom izolovaně v panelu rozšíření zpráv a v aplikačních kartách, tak jsou napravo, aby těch řádků tady tolik nebylo. My si řekneme o těch základních, které jsou tučně. A budeme si to chystat v tom kanálu novink, v tom týmu novinky z informatiky, ale nachystáme si tam dva kanály na to. Takže, protože těch aplikací bude hodně. Klikneme tři tečky, přidáme kanál v roli kolínské a první bude nazván aplikace 1 a druhý bude nazván aplikace 2. A do nich už moc příspěvku psát nebudeme, ale spíš si tam budeme demonstrovat ty aplikace, možná aspoň v aplikacích 2 zaškrtnu dole, aby to ta kolínská to rovnou nachystala Marii Sladké, protože Marie, když se podívá, tak tam aplikace 2 má rovnou zobrazeny, kdežto aplikace 1 má jako skrytý kanál, když se k němu přiblíží a má trpělivost, že dojede na konec řádku, tak si ho také trvale zobrazí. No a my teď začneme ty věci předvádět v kanálu aplikace 1. Nejdříve to budou ty, které jsou v tom panelu rozšíření dole, čili ťukneme nová konverzace, samozřejmě, že ten kanál je nový, takže je prázdný a tam si budeme předvádět aplikaci Forms. Ta ani není dole pod tou čarou, takže hned to bude aplikace, kterou musíme vyvolat těma třema tečkama, tam je na prvním místě, ťuknu Forms. A ono mi to nachystá jednoduchý formulář, který může mít jenom odpovědi zaškrtávací. Na nejvýš můžeme zaškrtnout více odpovědí a budou tam čtverečky a můžou ostatní odpovídat více variantama. A ještě navíc bude omezené, že těch možností tady může být na nejvýš 6. Čili nejsou to plnohodnotné formsy, ale do formusu se tento narychlo vytvořený průzkum třeba v rámci nějaké diskuze v týmu uloží, což si teďka ukážeme. Čili ta otázka bude, jak často používáte aplikaci Todo. A možnosti budou každý den. Druhá možnost bude občas a třetí možnost bude nikdy. Ještě jednou připomínám, že možností tady může být maximálně 6, pak už by nenabízel další možnost přidání. A dole máme ještě nějaké dva detailní parametry, jestli automaticky budou členové týmu vidět, co jsme takto zadali a jestli to chceme provádět anonymně. Anonymně nechceme, chceme, abychom viděli, kdo jak odpovídal a chceme, aby ostatní viděli průběžně ty výsledky. Čili ťuknu uložit. On se mě pro jistotu zeptá. Takhle to za chviličku bude vidět, už to nepůjde změnit. Nepřeklepl jsem se, nepřeklepl. Kdyby ťukl úpravy, tak se to vrátí o krok zpátky. Ťuknu poslat. A v tu chvíli jsem narychlo vytvořil
hlasování v té konverzaci, v těch příspěvcích. Takže Eva je plnohodnotný člen, řekne, že používá každý den Tudu, zaškrtne to a jakmile odešle hlas, no tak to všichni ostatní uvidí, jako na sněmovně mají nějakou tu tabuli, jak tam narůstají ty hlasy, tak to hlasování nebude tajné, což je někdy v pořádku, protože když ho nevím, tak se dívám, co na to okolí, takže není vždycky důvod to tajit. No a Marie tedy vidí, když se podívá aplikaci jedna má tučně, že tam něco nového, a vidí, že je tam nějaké hlasování, že zatím někdo, nevidí kdo, zadal jedničku a ona zadá, že jenom občas odešle hlas. No a i ten její hlas rovnou vidí, že je to 50/50%. Podívejme se do toho v roli Evy Kolínské, která je vlastně autorem toho formuláře. Ono to s Formsy souvisí, do Formsu se to uloží. Čili když se podívám na portál, z portálu spustím aplikace a zadám tam všechny aplikace a zadám Forms, tak vidím, že tam budu mít seznam těch formulářů. Nelekám se, že on tam není. Ona zatím nemá žádný obvyklý formulář, tady by byly ty obvyklé. Ale když ťukne do všechny moje formuláře, tak už ten formulář tam vidí. Vidí ho se značkou hlasování, to je tahle ta značka. Vidíte, že je tam počet odpovědí 2. Klikne do toho a podívá se na výsledky. Nemůže upravovat formulaci. Proto tam bude žlutý proužek nahoře, který říká, že je to jenom pro čtení. Ale může se dívat na odpovědi a může si je zobrazovat po jednom, tak to běhat po jednotlivých uživatelích, a nebo když se vrátí zpátky, tak si může je také převést do Excelu. Takže tady vidíte, že se to někam stáhlo. Já to rovnou otevřu. No a tam budu mít přehled těch odpovědí. Když mám na vaše přednášky ve čtvrtek, tak je tam 150 studentů. Asi povídáme si takový stručný průřez na přednáškách o Office 365, takže tam zdaleka třeba SharePoint nemají tak podrobný, to má jenom na jedné přednášce. A oni, aby dávali pozor, tak na konci mají kvíz, kde já jim ho otevřu, oni odpoví a já se potom podívám, jaké byly jejich odpovědi. U toho kvízu se to liší tím, že některá odpověď je správná, na rozdíl od naší situace, kdy účelem není někoho zkoušet, ale něco zjistit. A já se podívám, kdo z nich první jsou přesně v tom chronologickém pořadí, odpověděl úplně správně na 4 otázky a ten dostane bonusový bod. Tak zavřeme. V souvislosti s tím vás možná napadlo, jak regulovat to, kdy se to otevře, ten kvíz nebo formulář. Kliknu na 3 tečky a v rámci 3 teček se podívám na nastavení a tady je přijímat odpovědi. Když bych to odškrtnul, to tady nejde, protože tady to nemůžu editovat, tak by oni nemohli odpovídat. No a až mají na to 2 minuty na ty odpovědi a já jim to potom po 4 minutách, kdy se podívám i na ty výsledky, zruším zase to zaškrtnutí, aby na to neviděli. No a mimochodem mezi náma pak to budou mít v závěrečném elektronickém testu stejné otázky, takže se jim zúročí, že se toho zúčastnili. Takže to jsme si poprvé dneska předvedli Forms v té kategorii rozšíření příspěvku. A víme, že se můžeme podívat na to hodnocení. Pojďme na další kategorii. My spolu budeme probírat v rámci toho vašeho zaměření podrobně na podzim plánovací aplikace, zejména Project. A tohle je něco, co s tím trošku už souvisí, protože to plánování může být buď to osobní nebo týmové.
Takže teďka aspoň ti tři vzorní, kteří mají puštěnou kameru, ať to vidím, tak se připravte na otázku. Používáte aplikaci Todo, to znamená aspoň jednou týdně. Václave, říká vám něco Todo? Ne. No tak to je škoda. Tak přihlásila se na chvíličku Petra Polcerová. Doufám, že chtěla říct, že ona teda používá Todo. Je to tak, Petro? Jsem Pavla, jo. Pavla, pardon. Měla jste dotaz nějaký? Ne, jenom, že používám tu aplikaci. Todo. Používáte ji na počítači nebo na mobilu? Na obojím, já to mám. Na obojím. Jste s ní spokojená? Díl jsem o žádný podobný aplikaci nevydržela, takže myslím, že jo. Jasně. No takže tu si pak předvedeme na podzim, ono to není nic těžkého. A já vás do ní teď zavleču v souvislosti s tím, jak si ten úkol zadáme rovnou z těch příspěvků. No a mimochodem to, že jsem to vaše křestní jméno zkoumal, to je tím, že jak tady mám to nové zobrazení, tak jak mám po pravé straně ta kolečka, tak tam není tolik místa jako dole. Už vidím první drobnost, čím se to liší. A já jsem zrovna neměl zobrazené účastníky a tak jsem to risknul a risknul jsem to špatně. Tak a my si to zkusíme tu aplikaci předvést. Jmenuje se Tasks. Ona není lokalizovaná. Je to aplikace třetí strany, ale mně se hrozně líbí, že uprostřed nějakého jednání, třeba porady institutu, šéfová řekne, že je nějaký úkol a já si ho nechci poznačit. Vidíte, že tady není nikde ta aplikace, ani když kliknu na tři tečky. Ale když napíšeme tasks do toho hledání, tak se nám dohledá. Je to v angličtině, není to od Microsoftu, ten by to asi hned lokalizoval, ale je to o Microsoftových produktech. Je to doplněk, který nějaký Fanda aplikace Todo dodělal do Teamsu, abyste si tady rovnou mohli ten úkol zapsat. Takže ťuknu Tasks a ťuknu, že chci přidat tuto aplikaci do mého repertoáru. V tu chvíli, ona, jak je to třetí strany, tak říká přihlásit se ještě, ťuknu přihlásit se. Myslím si, že ani nic vyplňovat nebudeme muset, ono to tam bude předchystané. Jenom odťukneme, že jsme to skutečně my, Eva Kolínská, takže už tam probíhá pokus o přihlášení. A je tady zdvořilý dotaz, jestli teda ta aplikace, ten bot, takzvaný nějaký robot, který mě zpříjemní práci, může provést tu operaci. Ano, ťuknu přijmout. Za chviličku se nám objeví formulář, ve kterém budou parametry toho úkolu. Tak teď tady nejsme kvůli úkolům, ale ani kvůli projektování, ale aspoň ty základní parametry si řekněme, co tam může být. Dejme tomu, že ta Eva Kolínská má připravit prezentaci pro školení o Teams. Čili napíšeme si úkol příprava prezentace pro školení Teams. Pro školení Teams. Datum due, tedy povinné, bude, řekněme, že to má připravit do týdne, do 12. Body, nějaký popis bude osnova prezentace aspoň, osnova prezentace. Důležitost bude vysoká, low. A kdy to máme připomenout? No tak když to je do 12., tak radši to připomeneme 9. A ještě můžu vybrat čas, vyberu čas, dejme tomu v 7 ráno, to připomene. A teď to někam pošlu. Kam to pošlu? To je předzvěst toho, co jsme měli probírat příští týden, kdy si můžeme přehazovat data mezi aplikacemi. Zatím to necháváme na nějaké aplikaci. Příště vás tu aplikaci naučím vytvářet. Ťuknu send.
No a on píše, byl vytvořen úkol, podívejte se do Outlooku nebo do aplikace Todo, ťuknu close. No tak se podíváme, čili dáme další záložku, podívám se na, podívám se na Outlook, kde je ta aplikace zaintegrovaná do Outlooku, takže jak je tam pošta, kalendář a kontakty a úkoly, tak ta poslední je právě ta Todo, kdy si to bývaly samostatné úkoly. Mimochodem ty soubory, to je něco specifického, to jenom vytáhne soubory, které máte připojené v poště, abyste je nemuseli složitě hledat v poště, to je šikovné. Ťuknu Todo a vidím, nebo uvidím, pevně věřím, seznam úkolů Evy Kolínské. Oni jsou v nějaké struktuře a můžou tam být různé seznamy. On to dá do toho výchozího seznamu nazvaného v češtině moje úkoly. Takže jestli všechno klaplo, tak teď to chviličku trvá, když se to otevírá, že to Eva Kolínská otevírá poprvé. A ťukneme, začínáme. No a vidíte, že v úlohách je ten úkol příprava prezentace. Když do něj kliknu, tak on má nějaké parametry, například ten termín splnění, připomenutí a ten text. On by mohl mít ještě jednotlivé kroky, takže když dám první krok, tak třeba úvod, vlastní prezentace a závěr a ty dílčí úkoly můžu odškrtávat, ono to píplo, to se dá vyplnout to pípnutí někde v nastavení, anebo pak můžu odškrtnout celý ten úkol. Já ho znovu obnovím a vidíte, že on kromě té modré části úlohy je také uveden v nějakém filtru, ty první tři, to jsou víceméně filtry všech mých úkolů, já těch seznamů můžu mít více, když bych tady se napsal třeba seznam nákupy a odešlu, tak tam mám seznam úkolů na téma nákupy. Když bych chtěl ty nákupy mít zeleně, tak vyberu motiv a zadám zelenou barvičku. No ale důležité je, že se to sem propsalo, sem to můžu propisovat z těch Teamsů takto a mimochodem sem se to propisuje i z e-mailu označeného příznakem. Proč se tady u toho tak rozvykládám? Protože my se za chviličku podíváme na aplikaci Planner, už jsme jednou o ní mluvili v souvislosti s SharePointem a ta bude propisovat do toho máte přiřazeno. Takže vlastně do Todo se dostanu buď to přímo, že ten úkol napíšu do toho seznamu nákupního, třeba lepidlo, že mám koupit do firmy, a nebo si to zapíšu z Teamsu, nebo to nafasuju jako zodpovědný řešitel z Planneru, z plánovače, a nebo, a to si dovolím vám předvést, že když té Evě Kolínské napíše Marie Sladká, výjimečně odbíháme od Teamsu do pošty, a ta Marie jí napíše, že by měli připravit harmonogram rekonstrukce zasedací místnosti. A Eva bude chtít propsat z obdrženého e-mailu ten úkol do své aplikace Todo. Čili ťuknu nová zpráva, jsem v roli Marie Sladké. Do nové zprávy napíšu třeba podklady pro harmonogram a do textu napíšu, pan ředitel prosí o přípravu, vás prosí o přípravu podkladu pro harmonogram. Tak doufám, že mi to se vykreslí hnedka, abychom si to předvedli. No a až to obdrží Eva Kolínská, tak ona to takzvaně opraporkuje, čímž to pošle do té aplikace Todo, čili Evě Kolínské to napíšeme.
Pardon, ne, Evě Kolinské. Jo, Evě Kolinské, dobře to píšu. Mě zarazilo, že to hledá pomalu. A napíšeme jí tam předmět podklady pro harmonogram. Podklady pro harmonogram. A napíšem, pan ředitel, prosí, jenom takhle zkrátkový to prosí. Tak a ještě se nám to tam našeptalo už, dáme to Evě Kolinské, pošlu jí to. A Eva Kolinská, když se podívá do svého to-do, tak ona tam má kromě jiného e-mail označený příznakem. Aha, ale neměla ještě nastavený, takže chce vytvářet zprávy a ono to teď chviličku bude trvat, než se to zprovozní, takže časem se do toho podíváme a v modré části by tam měl přistát ten úkol poslaný, dokonce i starší, ty, co byly za poslední 30 dnů, takže jenom teď otázkou chvíle, která jinak už nebude chvílí, ale okamžikem, až to bude nastavené. A my si to preventivně také povolíme u toho pleneru, abychom tam neměli příště tu prodlevu. Když jsme ještě u té, takže barvičky, úlohy jsou ty vkládané uživatelem nebo ze seznamu e-mailem zděděné z poslané z pošty, zelené nafasované z pleneru a jakákoliv z těch barviček může být s termínem plánovaným úkolem nebo může být uživatelem označená jako důležitý úkol hvězdičkou. Vidíte, že teď naběhl do jedničky. To jsou úkoly, kde by mě mohl taky propustit, kdybych je neudělal, řekněme. No a pak je tam ještě můj den. To je trošku jiný pohled, znáte to. Na člověka se valí spoustu úkolů a jsou termínované, ale vy neděláte vždycky to, co je, to, co nejvíc hoří. Ale člověk si aspoň uvolní tím, že vezme jiný úkol v pořadí. Prostě nezahodí ten čas, ale dělá něco jiného. Takže na to je tam kategorie můj den. Bohužel, jak si můj seznam třeba je takhle plný dolů, takže tam si ráno řeknu a na tohle mám chuť a v tom případě si otevřu ten úkol a zadám, že je přidat do zobrazení můj den a prostě plánuju ho na dnešek. A to není jenom tím, že bych dělal ze začátku ty jednodušší úkoly. Já najednou třeba mám 2 hodiny času pohromadě a řeknu, no tak teď se nedá nic dělat, teď musím napsat tu kapitolu kamsi, protože v 5minutových, 4hodinových pauzách to těžko se na to soustředím. O tom soustředění ještě se dneska budeme bavit, protože existuje aplikace Insights, která vás k tomu soustředění vede. To je problém už v současné době, že v tom online člověk dělá spoustu věcí, nemusí někam přejíždět a často se rozplizne v ten den bez delších časových úseků na to soustředění a Microsoft to nějakou aplikací, kterou bude mít dneska někde ke konci, tak dokonce nabídne, abyste si to dali do kalendáře. Tak to jsme poměrně zeširoka si pověděli o tom Tasks a pojďme na další stream. Stream, to byla ta aplikace, která tam byla zaškrtnutá ve všech třech úrovních. A my jsme si dokonale už řekli, řekněme, že teď tam ten stream budu mít prázdný v roli Evy Kolinské, myslím, že jsme tam nic nedělali, nedělali už, takže mohlo by tam být nějaké video, kliknu na 3 tečky, všechny aplikace a podívám se na aplikaci stream. No a v té aplikaci Stream mohou být nějaká videa. My, když to video žádné tam mít nebudeme, tak uděláme jednoduchý proces, to video si tam narychlo přichystáme. Zopakujme si, že tady jsou 3 kategorie. Vytvořit, to je, když tvořím nové video, můžu je nahrát přetažením myší třeba, a nebo je můžu vytvořit doslova, nahrát obrazovku nebo video. To je tvorba. Můj obsah je to, co jsem vytvořil za videa,
Takže když dám můj obsah videa, tak tady jsme, myslím, ne, neskoušeli to obhajobu, tady potřebuji za chviličku nějaké video a zjistit by byla videa, která jsou mně dostupná v organizaci, ač je vytvořil někdo jiný. Aha, my jsme to dělali v roli Petra Nováka, proto tady ta Kolínská nic nemá. No nevadí, taky tam něco vytvoříme, jak nejjednodušeji ťukneme vytvořit, nahrát obrazovku nebo video, to vy už znáte dobře z malé obajoby, a tam si ho na chviličku spustíme, ani tam nemusím přidávat ten zvuk, přidám tam kameru, jo, kameru tam přidám, tak, a vezmu přední kameru, ať je, mě dál funguje ta kamera z konferenčního zařízení pro přenos k vám. Zvuk si vypnu a nahrávám to. Vy znáte teď lépe než já, jak jste to jednou, dvakrát už použili. A řekněme, že si tam vezmu nahrávání obrazovky s tím, s tou vaší schůzkou, ať tam není ta stejná. Během 3 sekund se to spustí. Teďka bych tomu povídal. Zaznamenává se ta obrazovka, na které jsou vaše 3 kamery, a já to pozastavím, rozmyslím si, co budu povídat dál, nahrávám dál, také se to odpočítá, a jednou už jsem na konci, ten nesmí být déle než 1/4 hodiny. Já mám 16 sekund, takže to zpracování nebude dlouhé, jde mě o to vytvořit nějaký ten soubor. Vidíte, že se tam nahrála ta obrazovka. Já řeknu, no, na začátku, než jsem začal povídat, tak to chvíličku trvalo, takže to takhle odstraním na konci také, ať si ukážeme, připomeneme, a jsem s tím už spokojen, můžu to prohlédnout a nahraju to na stream. O to jediné mi teď šlo. A ono se to připraví, tady ta příprava bude rychlejší než u vás, protože tohle je kratoučké, nějak to nazveme, dejme tomu, že to bude instruktáž bezpečnosti práce, si vymyslíme, napíšu, že je tam od páté sekundy povídání o třeba protipožární ochrana. Víme tedy, že můžeme takhle tu stopáž tam nachystat. Může tam být samozřejmě více těch úseků. My máme 14 sekund, tak si moc nemůžeme vyskakovat. A napíšem to další. Jazyk videa nebude angličtina, ale bude čeština, aby to mohlo otitulkovat. To zvedl okolností včera nějaký senior z U3V mi psal. A jak to, že u některých videí ve streamu vidíme ty titulky a oni jsou jima nadšení, že když se učí třeba španělštinu, němčinu, ruštinu, angličtinu, italštinu, francouzštinu, to všechno máme na U3V, tak jim pomáhá, když se zpětně dívají na ty záznamy s titulkama. A pán přišel na to, že někde ty titulky nejsou. A to přišel na to, že jsem to přehled já, protože já, když to umisťuju do toho streamu, tak tam přidávám ten jazyk, a jak máme těch jazyků více, tak někde na to zapomenu, nechám tam češtinu. Čeština ještě titulky nemá, proto ty titulky tam nejsou uvedeny. Microsoft tajemně, už jsem vám, myslím, říkal, sdělil, že někdy brzo, já bych to typl tak květen, červen, tam bude i ta čeština. Doufám, že jsem ty náznaky správně pochopil. To by opravdu velmi, velmi pomohlo výuce v České republice třeba handicapovaných. A vidíte, že tam umožní všem uživatelům společnosti zobrazit to video. Dobře, nebudem si hrát teďka příliš na ty týmy, necháme tam zaškrtnout toto zelené, bude to zelené za chviličku, a mohl bych přejít na to video, což teď není tak podstatné. Důležité je, že teď je Eva Kolínská, když se podívá na můj obsah videa, tak tam to video uvidí. Je s tou zelenou značkou, takže ho vidí kdokoliv ve firmě. Nám teďka nejde o nastavení těch oprávnění, ale o to, že tam mám video.
A ona založí ještě kanál, takže v tom vytvořit jsme se zatím bavili o videu, ať už je nakopíruje hotové nebo nahraje, a ona může založit také kanál. To není kanál Teamsový samozřejmě, ale streamový, a ten nazveme instruktáže. A bude to zase pro celou společnost, ať nemusíme mluvit o těch opravní. Žádný obrázek mít nebude, takže tam bude mít nějaký černý obrázek. Už jsme v tom kanálu. Jak do toho kanálu doplním nějaká videa? Takže ta Eva se podívá na můj obsah videa a zadá tam tlačítkem přidat do seznamu ke zhlédnu, ne, to jsem nechtěl, přidat do kanálu, si to přidá do kanálu instruktáže. Je tam jedno video. Dále se bude snažit uchopit cizí video. To cizí video musí být dostupné nejen té Evě, ale musí být dostupné stejnému fóru. No a uvidíme, když si... ona není vlastníkem, tím vlastníkem je Petr Novák, ale může ho dát do svého kanálu, pokud je přístupné stejnému fóru lidí, tedy pokud bude také pro celou firmu. A ten kanál se jmenuje Instruktáže, kliknu a ťuknu přidat. Takže bylo zřejmě, protože jinak by to nepovolil. A my teďka máme krásný kanál, když se podíváme na můj obsah kanály, dozvěděli jsme se, že tam můžu i cizí příspěvky přidávat, ťuknu instruktáže a jsou tam, budou tam obě ta videa. Ona jsou uspořádaná podle toho, jak letí, tady se říká, čili podle počtu prohlédnutí. Já je chci uspořádat podle abecedy, čili nejdřív budou instruktáže, pak malá obajoba, čili ťuknu upravit výchozí nastavení a zadám podle názvu. Ťuknu hotovo a vidíte, že instruktáž už je na prvním místě. Tak to bylo opakování a možná nějaké novinky pro vás v aplikaci Stream. A teď jak uživateli, který není ochoten jednou se dívat do Todo, jednou do Streamu, jednou do Teamsu, tak on se bude dívat jenom do Teamsu. My mu to tam můžeme zpřístupnit. A na třech úrovních. Jsme zatím u té úrovně toho řádku, takže Eva Kolínská v aplikaci 1 ťukne nová konverzace a nadepíše to nějak třeba zajímavé video. Nebo zajímavá videa, tak videa. A předvedeme si tam dvojí aplikaci. Za prvé, ona tam klikne do streamu a tady může zadat název videa. To naše bylo instruktáž bezpečnosti práce, takže když píšu instr a kliknu do lupy, tak se nic neukáže. Protože tady u toho řádkového to nejde tím vyhledáváním, ale musí tam být odkaz. No, tak se podíváme na odkaz na instruktáž bezpečnosti práce. Protýkám dopředu, že až to budeme dělat v těch kartách nahoře, tak tam už to bude vyhledávat dokonce. Takže tady si kliknu na tři tečky a vyberu sdílet, nakopíruju si do schránky odkaz, vložím ten odkaz, je to odkaz na jednotlivé video, čili kliknu a vložím tento odkaz. To video se mi ukáže, já ho vyberu, on teda ho také ukáže, což mě teď také nezajímalo. Důležité je, že jsem ho vybral a je vloženo. A to je jednotlivé video, kdežto napíšeme a další informace nebo a další videa v kanálu Stream, dvojtečka, abyste viděli, že těch
aplikací tam může být více a při té příležitosti si ukážeme vložení kanálu. Čili když se podívám tentokrát ne na jednotlivé video, ale na kanál instruktáže a u něj kliknu 3 tečky a sdílet, nakopíruju, tak budu sdílet odkaz na celý kanál. Také tady, když kliknu, tak mi to ukáže, což o to ani nestojím. Důležité je, že se to vřadí dolů. Bohužel tam není nějaký obrázek toho kanálu nebo videa, to bych radši viděl. No a já to pošlu a tím pádem bude vědět fórum, například Sladká, že když klikne sem, no tak se v další záložce ukáže to video té instruktáže, a nebo když klikne do toho druhého, tak se také v další záložce nachystá kanál. V němž si pak může prohlížet související videa na podobné téma. Ten byl pro zobrazení jednodušší, takže tak dlouho nebude trvat. Tady už máme zobrazení toho videa o bezpečnosti práce a na té předchozí záložce bude pak vidět celý ten kanál. Samozřejmě, že ten uživatel na ten kanál musí mít právo, ale to tady určitě bude mít, když je to pro celou organizaci, tak jsme nad tím nemuseli přemýšlet. Kdyby nemělo, tak by mu to tam vypsalo, že nemá oprávnění. Fajn, a pojďme na něco podobného na YouTube. Tam, ač je to konkurenční aplikace, tak je lépe zpracovaná, protože tam to ukáže dokonce náhle. Bohužel na druhou stranu tady nejde odkázat na kanál v YouTube, to by se mně velmi líbilo, že ty používám. A já tedy ťuknu nová konverzace a napíšu naše oblíbená Galeria Encian. Už jsme ji měli v SharePointu, když jsme si ukazovali video. A tam chceme, já bych to měl do nadpisu takhle, takže Ačko. A nachystám si tam ten předmět a do něj chci něco z YouTube. Je to tady? Není to tady. Kliknu na 3 tečky, tady také ne. No tak napíšu YouTube a on se mě obdobně jako u streamu, poté co přidám tu aplikaci, zeptá na adresu. Tady dokonce ji ani nemusím psát, takže napíšu slovensky Galeria Encian. A ono mi to najde na YouTube videa, které se týkají Galerie Encian. A ten, to naše s tím zeleným průvodcem je to druhé. Mám tam i, kdo je autorem, jak je to dlouhé, kolik to má prohlížení. Kliknu si do toho, čímž to vložím. Tady mě neobtěžuje s tím, že by to ukazovalo na další záložce. A můžu to takto poslat. No a vybral z toho i tu miniaturu, ten náhled. Nejradši bych to viděl analogicky takto u toho streamu, jak u videa, tak u kanálu. Pochvala. No, takže Eva Kolínská, překlikneme se zase zpátky na ní, chce veřejně pochválit Marii Sladkou. Dejme tomu, že ona připravovala výroční zprávu. Takže ťukne si nová konverzace, nadepíše jí poděkování, klikne si do pochvaly, která tady je, to je taková ta medaile. Ono se to zeptá, komu má být ta pochvala adresovaná, bude našeptávat uživatele, takže za prvé odznáček, nějaký decentní děkuji, za druhé Marii Sladké, takže Marie Sladká, a pak nějaký text, děkuji Marii za přípravu výroční zprávy. No takhle by to asi v chatu Marii nepsala, že jo, děkuju Marii, ale tady si uvědomuje, že je to pro celý ten tým a to je hlavní ten efekt. A když ťukne náhle, tak takhle to uvidíme potom, až to pošleme. Mohli bychom se vrátit zpět a překlep třeba opravit nebo vybrat jiný obrázek, my ťuklem odeslat. No a má tam Maruška ten odznáček a ten text a ostatní můžou závidět, že jí vedoucí pochválila.
Takže to bylo, to byla pochvala. Places, já jsem to ťukal někam trošku jinam, takže to mě zbyl ten předchozí příspěvek, tak ho využijem a nazveme ho školení. Školení Teams. Microsoft chystá školení Teamsu, naše firma se toho chce zúčastnit a napíšeme tam můžete se příští pátek zúčastnit školení Microsoftu. Zájemci o uvolnění z práce požádejte. Čímž si děláme přípravu na další kapitolku o žádosti. Takže toto chceme ještě upřesnit tím, kde to školení bude. Podíváme se dole, je tam špendlík, není tam špendlík. Kliknu na tři tečky, takže si vezmu špendlík Places. Eva Kolínská poprvé používá tu aplikaci, takže ji přidá. A nejenže ji přidá, ale musí říct, kde sídlí naše firma. Proč? Protože ono to pak bude ukazovat cestu do toho cíle. Takže ťuknu na nenápadné volbu nastavit odkaz. A tam zadám místo, kde je naše firma. Čili zadám Praha, Čárka Kbelská 44. Ono to několikerým způsobem ukáže, všechno je to stejná adresa, kliknu. Ano, tady na té křižovatce Kbelské a Kolbenovi. Ťuknu použít toto umístění. To ještě není to, co vkládá do toho příspěvku. To bylo jenom prvotní, aby pro příště věděl počítač nebo Office 365 o tom, kde sídlíme. Enter location, to je to, kde budeme mít tu schůzku. A to bude Vyskočilová 4A. Což asi bude v republice na světě jedinečná adresa, takže našel Prahu rovnou. 4A, to Ačko je, protože tam postavili novou budovu. Ne, Microsoft ten sídlí v budově, která patří někomu jinému, ale má tam tři patra. Původně sídlilo pár domů dál, ale už se tam nevešli a přešli do moderního. Už je to asi tak 4 roky. Ťukno, vyskočilo 4A. No a tím říkám, že teda tady bude to školení. A pošlu to. No a Marie tedy uvidí ten příspěvek a tam mimochodem ta pochvala ještě červeně zaškrtnutá, protože ta Marie tam byla zmíněna. A teď dokonce jsou tam navigační pokyny, to už není o Teamsech, ale o Bingu, tedy mapových podkladech Microsoftu. A v tom Bingu najde tu cestu, teď ji hledá, z naší firmy na ten Microsoft. Tady to dopadne v úzovkách podivně, protože ty cesty tam budou dvě, aha, tak to from, tam nám to nějak nepřevzalo, tak to tam píšem. Můžeme zadat, odkud by to bylo, Kbelská, už se nechytil. Na každý pád to, kam to je, to nám ukáže. Ťuknu go, no a ono mi to vyhledá cestu. Buď to autem, to je ta modrá, tuhle chvíli modrá, anebo MHD, když na ní kliknu, tak tohle bude modrá. A tam je ta absurdita, že by to šlo metrem snadno na Smíchov a tady by se vyjelo 118 nahoru. Vidíte, že autem je to 18 minut, tady by to bylo podstatně delší, ale to už jsme někde jinde. To už jsme v Bingu. Zavřeme, tak to byla půvabná aplikace Places, když někde máme sraz. Kdybyste používali Teamsy z mobilu, tak ono by to lokalizovalo, kde jste, to znamená, že byste tam mohl napsat, sejdem se za 10 minut, jsem teď tady, jo, a nemuseli byste psát kde, ale rovnou by to z toho mobilu načetlo to místo. Schválení jsme si vykoledovali, protože Marie se chce zúčastnit školení, ale potřebuje to posvětit. No a na to si
řekneme dopředu o aplikaci schválení. My ji pak použijeme tady v seznamu schválení, ale přečeno už teď, protože tam budeme sledovat ten průběh. Takže Maruška četla tu zprávu a ťukne, že chce novou konverzaci, nebo odpovědi, to je jedno. A v rámci té odpovědi ťukne do rozšíření schválení. A ono se to zeptá, asi to bude chviličku trvat, když je to první použití toho schválení. Podám elektronickou žádost. Zeptá se mě to, koho budu žádat a jak se to bude jmenovat. Takže bude to žádost o účast na semináři Teams. Schválí to vedoucí informatiky Eva Kolínská a ještě tam bude figurovat přímý nadřízený sekretářky Sladké Petr Novák. To schvalování bude paralelní, ne sériové, či nemusí na sebe čekat. A nebo také může být alternativní, to znamená, že bych řekl, stačí, že schválí jeden. Tady to budou muset schválit oba dva. No a Marie napíše do té žádosti text do plánu svého osobního rozvoje, dle plánu svého rozvoje bych se ráda zúčastnila semináře. No tak to zkrátíme, čili ráda bych se zúčastnila semináře. Může tam dokonce dát i nějaké přílohy, což asi tady dávat nebude. No a ťukne odeslat. Co se stalo? Vidíte, že se vytváří událost. Zdá se, že jste v konverzaci ještě nepoužili schválení. Přidáním schválení také odsouhlasíte zásady ochrany osobních údajů. Ano. Kliknutím na pokračovat přidáte aplikaci schválení do tohoto týmu. Či další už to budou mít jednodušší a zase je tam něco o povolení. Takže ťuknu pokračovat. No a teď nečekejte, že to bude vevnitř. To je něco, jako byly ty tasks. To není, to ona prostě, jo, ono to tady, pardon, tady ten protokol o tom vypíše, jo, že byla podaná žádost, ale to odsouhlasování té žádosti nebude probíhat tady. Vidíte, že to podala Sladká, když se na to podívá Kolínská, tak kdokoliv v tom týmu vidí, že tam byla podaná žádost, ale vyřizování té žádosti nemůže dělat Kolínská přímo z tohoto místa. Ona musí tušit, že teď trošku předběhneme do nějaké té pokročilejší kapitoly o osobních aplikacích, klikne tedy na tři tečky. Ono mimochodem, ono to tady má i ve zvonečku, jo, že má něco schvalovat. A tam si přidá aplikaci schválení. Ta aplikace je zatím kurzivou, to je něco podobné, jako byly skryté zobrazované kanály. Abych ji příště nemusel zobrazovat, tak do ní kliknu pravým tlačítkem, připnu ji, už není kurzivou. Těch aplikací, jak uvidíme v té třetí dílčí kapitole, bude spoustu. Až tady nebude místo, no tak sice je můžu dát nekurzivou, ale stejně rovnou nebudou vidět. No a ta Eva se podívá na, co má schvalovat, čili tukne do schválení. A tam to chviličku bude trvat při prvním použití, než to bude mít v rubrice přijato. My zatím uděláme dvě věci. Za prvé si spustím ještě Nováka, protože ten bude také spoluschvalovatelem, čili ťuknu office.com. V rámci toho vyberu Teamsy a po levé straně si připnu také to schvalování, aby to šlo pak rychle. Pokud to ještě nebude připravené, no tak zatím budu probírat další kapitolky a za chviličku se k tomu vrátíme. Zatím tušíme, že přímo z toho řádku mohl kdokoliv o cokoliv žádat. Tak Novákovi už se doufám spustí Teamsy
A my se zatím podíváme, že to už byla poslední aplikace z toho panelu zpráv. Neříkám, že jsme probrali všechny, ale ty zajímavé, užitečné jsem vybral. No a v aplikacích kanálu, v kanálových kartách, které nás za chviličku čekají, začneme opět Formsy. Čili tady budou už ty Formsy v nějaké dokonalejší podobě, kdy bude mít celý repertoár. A my si buď to dopředu nachystáme ten dotazník, anebo založíme přímo v té kartě. My si ho nachystáme dopředu, abychom se pak věnovali už jen té kartě. Vidíte, že Novákovi už tam nabíhají Teamsy, má tam zatím kurzivou schválení, možná, že už půjde, kliknout nepůjde, ještě pravým tlačítkem už jde, připne mu to, ať nám to jde pak dobře, rychle. A podíváme se na Kolínskou, ne, nemá tam ještě jedničku, takže zatím budeme pokračovat těmi Formsy. Kolínská si nachystá nějaký formulář, ve kterém bude třeba průzkum toho, jak využívají v podniku aplikace. My tam nebudeme psát tolik, ale zjednodušíme to. Čili zadá Office.com. A tam si vybere aplikaci Forms. Když by to používala často, tak já vám teď na chviličku ukážu svoji prohlížeč Edge, tak já nemusím tam složitě vbíhat přes ten spouštěč aplikací, přes ten portál, ale můžu se na ty aplikace dostávat přímým odkazem. Když tady ťuknu spouštěč a ťuknu všechny aplikace, podle abecedy si najdu Forms, ale to není nic jiného, než že se mě tam nahoře za chviličku objeví adresa trošku upravená, ale při troše znalosti bych věděl, že tam můžu také zadat aplikaci a teď vám to ukážu na, ne, to ještě není to správné okno, na tom Edge, kde vidíte, že já tady mám nachystané rovnou ťuknutí do toho Forms. Čili teďka, jak jsem restartoval ten počítač, tak tady ani nic v tom prohlížeči nemám, ale když ťuknu na Forms, tak on mi rovnou vběhne do té aplikace. A stejně tak, když bych tady kliknul na další záložku a kliknu na aplikaci Todo, vidíte, že ji často používám, tu aplikaci Stream taky, ale to je spíš abnormální tím, jak mám spoustu toho nahrávání na vlastně třetího věku, tak jim to tam dávám do těch kanálů. Také tady mám obláček na případné přímý přístup do OneDriveu. Takže vidíte, že teď se mi tam načítá přímo Microsoft Todo, přímo Microsoft Forms, že ten spouštěč aplikací není nic jiného, než že on to zprostředkuje, to spuštění. A můžu to takhle udělat rychleji. No, necháme to pracovat, to nás teď tak nezajímá. Nás zajímá spíš ta Eva Kolínská. A ta vytvoří nový formulář. Tady je prvotně nový formulář v školních tenantech by tam bylo nový kvíz, což vám můžu ukázat, že tady, jak jsem to spouštěl z VŠE, tak tam mám nový kvíz a druhotně bych mohl volit nový formulář. A stejně tak se mě tady ukázalo to Todo a vidíte, že tady dokonce pomocí nějakých emoji mám ty obrázky, co kde vlastně mám za úkoly, abych pak na nic nezapomněl. Ty úkoly jde popostrkávat, to znamená, že když tady vezmu, na VŠE jsem s ním psal včera nějaký náhradní test Excelu a vidím to jako hlavní prioritu, aby netrpělivě na to nemuseli čekat, tak když by to bylo za normální okolnosti dokreslené, tak bych to mohl tažením myší posunout. Ukáže se vodorovná čára, a poslal bych to o kousek výše, což teď, jak už mám puštěné kde co, tak se mu do toho
nějak nechce už to zabírat, jo, až se objeví ta čára, normálně je to pružnější, tak jsem přesunul to pořadí, což jde krásně prstem i na mobilu. Tak já to radši zavřu v rámci toho Edge, abych nepřetížil počítač, a jdeme na ten formulář konečně Evy Kolínské. Kliknu, nazvu ho využívané aplikace v Teams a bude mít, řekněme, aspoň jednu dílčí otázku. Nazvu si ho využívané aplikace v Teams a podtext bude, které aplikace používáte, máte alespoň jedenkrát měsíčně. A teď tam bude jejich výčet. Tady už bych nebyl omezen česti, zadám volba, zadám, že je to čtverečkové, čili vidíte, že on to vypadá podobně, ale věřte mi, těch možností by tady mohlo být více. A tady bychom vlastně to měli mít spíš té první otázce v tom znění. Tak. A zadáme třeba Teams. Všimněte si, jak má umělou inteligenci, tak on říká, tak když Teams, tak nechcete také to do, a mohl bych ho takhle krásně vložit, mohl bych vložit stream, takže jakoby se snaží přemýšlet za vás a o čem jiném by měl umět přemýšlet, než o svých aplikacích, ale jde to i na jiné podmínky. To je to 21. století, takže když učitel chystá otázky z matematiky, tak dokonce se snaží přijít na to, jaká by byla alternativní otázka, kterou chce mi třeba jako druhou. Ale nemyslete si, že z toho hned tak bude automat za toho učitele, že by ten test nachystal úplně tak daleko, to naštěstí ještě není. Takže to máme nachystaný ten průzkum, ale my jsme ho chystali hlavně kvůli tomu, abychom ho mohli vložit do Teamsu na tu kartu. Čili když se vracím zpátky a tady si kliknu do aktivit na zvoneček u Evy Kolínské, tak vidíte, že v tom zvonečku mám, ne, nemám tam ještě to hlasování, ještě to chviličku trvá, už jsem se radoval, že to tam bude vidět, nějak to bylo teď další. No takže, když nemáme ještě k rozhodování, tak si to zařaďme formulář jako kartu. Jak? Zadám si tam týmy. Jo, já se jenom dívám teďka, už to tam přibylo, jo, takže přece jenom ještě to rozhodování doproberem, když už ho tam máme. Takže přijato, to není, že bych to schválil, přijato nerovná se schválám, přijato je, že někdo žádá něco po mně, když to odesláno je, že já žádám. Eva Kolínská je příjemcem, ťukne, vidí, že 15.41, o co si žádala Marie Sladká, klikne na to schválení a odsouhlasí to s tím, že ráda souhlasím, protože se může pochlubit, že se jí lidi hlásí na informatická školení. Ťuknu schválit, jak to uvidí Marie. Marie, když se podívá, doufám, že už to tam také bude mít zobrazené, myslím si, že ano. My jsme to zatím chystali u Nováka, u Kolínské. Teď to nachystáme ještě u Sladké, také jí to připneme. Ona to nebude mít v kategorii to, co má vyřídit, tedy přijato, ale bude to mít v kategorii odesláno. A když se chce podívat průběžně na stav, tak tam má bohužel pořád modře požadováno, protože ještě ten Novák se nevyjádřil a vidí, že Kolínská schválila, ale my chceme ještě Nováka. Takže Nováka a Novák to bude mít přijato a vidí, že
je tam ta žádost sladké a tak teď je tam schváleno, ale to je tím, že jsem si spustil nováka z pondělní skupiny, bych řekl takto. A podívám se, který to je. Kliknu. Jo, jednička, jasně. Takže to je jiný novák a doufám, že teďka rychle naběhne ten správný. Takže nováka číslo 2. No, viděli jste to, co uvidíte za chviličku i toho našeho nováka, jenom abyste se neděsili, že to tam měl už schválené, ač nic neudělal. No a ten tedy také jde do svých Teamsů. A tam toho schválí a bude tam zeleně schváleno. Ještě než to schválí, tak ta kolínská, když se, ta sladká, když se na to dívá, tak ona může tu žádost stornovat, když ji vytvořila nebo když ji schválili jen někteří a ještě někdo zbývá. Až ji ten novák za chviličku schválí, tak už to zrušit nepůjde. Kdybyste to pak zkoušeli někde v nějakých tenantech ostrých, tak pozor, ty testy dělejte s nějakými rozumnými žádostmi, protože to smazat nejde, aby to tam bylo zaprotokolováno, jakoby úředně ta žádost. Takže novák se, ten správný novák si také zadá schvalování a schválí tam to, co už schválila Kolínská, klikne pravým tlačítkem, ťukne připnout. A vidí, že předchozí už to schválili, tak on bez nějakých dalších komentářů to ťukne schválit. Tím to spadne do kategorie schváleno. Samozřejmě, že to vidí všichni zúčastnění, všichni tři mají tam zeleně schváleno. Nováka už zavřu, aby mi nenamahal počítač. A jenom se podívám, že sladká už tam každou chvíli uvidí, když to teď tak trošku vyprovokuju, ano, schváleno. No a před přestávkou ještě dokončeme ty formsy, čili my jsme, Kolínská si nachystala, co chce dávat tentokrát do karet. Zůstane pořád u těch aplikací jedna, teď už nepřidáváme dole z rozšíření, ale přidáme plusko a první se bude týkat Forms. Tady vidíte seznam aplikací, které tam můžu zavěsit. Vyberu Formsy. Chci to také jako příspěvek o této kartě do kanálu, aby si to ostatní všimli. Kdybych ještě formulář neměl, tak ho tady můžu začít zadávat. Ono by to stejně přišlo do Forms. Já už ho mám, takže zadám přidat existující. Vyberu využívané aplikace. A chci to použít pro zhromažďování odpovědí, tedy pro vkládání. Druhá možnost bude v další záložce zobrazit výsledky, abych jim ukázal, jak odpovídali ostatní. S tím se netajím. Takže tady můžeme odpovídat a rovnou si nachystejme Forms ještě jednou. Teď už byly na první pozici, dře byly naposledy použité a zadám zobrazit výsledky. Varuje mě, že se vytvoří webová adresa, která bude dostupná pro všechny, ale to mě nevadí, takže ťuknu si uložit. No a teď se na to podívám v roli sladké. Sladká, když se podívá na tým, tak tam bude mít nachystaný ten formulář k vyplnění. Ona to vyplní, pro kontrolu se bude chtít podívat, že to funguje, že tam ta její odpověď je, odešle to a pak se podívá na kartu výsledky, kde už vidí výsledek všech, co hlasovali, což je zatím jenom ona, že Kolínská to vytvořila, ale nehlasovala, mohla by. Takže takto třeba, když máme ten test na přednášce, tak oni to nespouštějí z Formsu, ale spouštějí to z karty Teamsové, aby to nemuseli složitě nikde hledat. A mají tam jenom tu první variantu toho zhromažďování.
No a obtížnější věc nás čeká po přestávce, to bude delší povídání, to budou úkoly z pleneru, takže si připomeneme nějakou jednoduchou aplikací ten plener a zamotáme do toho ještě aplikaci Todo časem. Tak k tomu, co jsme si řekli, máte nějaké dotazy? V případě, že ne, tak já spustím náš minutník a dáme si 1/4 hodiny přestávku. A pak budeme pokračovat dalšíma aplikacema v kartách, především tou aplikací Todo. Tak 1/4 hodinová přestávka a když ji spustím, tak vidíte, že je do 16:09.